Tak pokud chcete zažít dobrodružství, tak můžete plavat v Amazonce nebo letět na deltaplánu v Riu nebo se potápět s kajmany v Pantanalu. A nebo můžete pořádat filmový festival. V tomto městě se koná během celého roku spousta kulturních akcí a mně to přijde, že je to taková velká čest, že můžeme vlastně přispět i naším dílem k pestrosti té kulturní nabídky, která se tady koná. A rádi bychom vám ukázali trochu Brazílie, která je třeba jiná, než jak ji znáte, nebo jak jste o ní doposud slyšeli. Co vůbec nejvíc mi připadá fascinující na celé té přípravě naší akce, jsou ty lidi, kteří se nám ozývají, kteří nabízejí svou pomoc, nebo říkají, že rádi přijdou, že se těší. Tak celá ta komunita lidí, která vlastně kolem festivalu vzniká, je to, co mě naplňuje velkou radostí. A v podstatě bych rád měl ten festival jako nejen, aby nebyl jenom o filmech, ale aby byl i takovou platformou a místem setkávání lidí, které Brazílie zajímá nebo k ní mají nějaký vztah. Takže díky moc, podpořte nás a přijďte do kina.